vám děkuji, že jste přijeli, zúčastnili, že jste tady s náma pobili někteří chvíli, některý díl. Rád jsem vás viděl, zase některý po roce. S čím bych začal? Asi začneme rovnou vyhlašováním nejvzdálenějšího účastníka. Ten kluk jel za náma, kolik? 12 hodin bez 2 minut, teď ho nevidím. Tu jsem. Není to Čech, jste si asi všimli teda. Je to klučina, u který mě hrozně baví to, že on se vede 12 hodin. No, spí v autě prostě po cestě, aby se vyspal. A pak jsou tady lidi, kteří to mají 30 km a říkají, že to je daleko, už jsem to nevyplatí, jsem přijel na 2 hodiny. Tady je prostě vidět ta typická dementalita těch českých lidí, kdy prostě on nejede, protože padají 3 kapky a ptákoviny. Každopádně, díky Mirovi, že přijel a myslím si, že si může opět hrdě odvízt nejvzdálenějšího účastníka, že to asi nebude nikomu vadit. Bych poprosil potlesk Mirovi, protože za náma přijel. Jsme se tady trošku zapotili při počítání auta srazu. Blbě jsme si to nastavili, naše blbost. Každopádně máme 3 auta. Dobře jsme diktoval. Auta jste si volili sami mezi sebou, už jsme to takhle vlastně měli loni, myslím, že i předloni, že už to proběhlo. Z mojí strany myslím, že to je fér, protože když jsme si to učovali, jako bychom v nějakou porotu a ptákoviny, tak to není úplně zajímavý a mohli by pak přijít lidi a říct, je hele, zaplacený je, hele, jojo a tohle. Tak, ale... Co? No, to bych Každopádně, každý měl možnost hlasovat, je tu někdo, kdo nezahlasoval, kdo neměl ten lístek s tím hlasováním. Každopádně všichni hodnotili muži, ženy, děti, všichni možný a vezmu to od 3. místa. Teď to bude asi vypadat, že to je fakt zaplacený. Každopádně byl tam mezi 3. a 4. je rozdíl bodů. Ten 4. je na straně, byste měli být na straně ještě víc. Každopádně na... se nesměje moc. Každopádně na 3. místě se umístil Tomáš Ressler, který mu než budete tleskat, by ještě poděkoval za vyrobení lesních pohárů. Takže mu zatleskejte za poháry a za 3. místě Bude rande. Vyhrála, tak bude rande. To neznáš, viď? To nevíš, co to je? Já jsem to nikdy neviděl. Pořádku, takže ještě jednou bych... Na 2. místě, pro někoho možná nečekaně, pro někoho možná čekaně, nevím. Zvolili jste si to sami, se umístil, byl to, nevím jak jsme nepříjmením, viděl jsem ho poprvé, každopádně to podle mě hrozně milý kluk, je to Michal, takový ten, co má to nafoukaný auto. Ještě, že nejde, teď to je nafoukaný. Tak se to stejte, ne? Je to člověk, který přijel dneska, doufám, že s náma sedí, přijel z mýho kraje, což mám hroznou radost, protože to taky úplně nestává. A je to David s jeho takovou, my jsme to nazvali šmoulový, byť to šmoulový moc není. Každopádně David, a teď ho nevidím, kdybyste mě zabili. Tamhle. Co to naučíte, tyjo? Tak, pak tady máme kategorii, kterou jsme vymysleli jako, tak jako rychlou jehlou. No, počkej. Kategorii nemám. Tak, jelikož samozřejmě jste slyšeli, že tady s námi jezdí lidi, kteří už nemají fábie, nebo zaslechl jsem něco, že se někomu nelíbilo, každopádně mi to jedno, protože jsou to lidi, kteří ty fábie dřív měli a nějakým způsobem... Já myslím, že jede ještě jeden hlas. To asi Kája Resl, ne? Ano, no, každopádně, jak se říkal, jsou tady lidi, kteří fábie nemají, měli je, pak nějakého důvodu prostě konvertovali jinam. Jo, díky Kájo. Kája měl taky fábii, než se to tady rozvrtal, pak to prodal, pak udělal jinou, pak to prodal, a pak si koupil motorku. Tak jsme jako přemýšleli, jak bychom ocenili i ty, kteří nemají fábii, aby to jak nebylo líto. A vymysleli jsme kategorii montér srazu. Kdo tady byl loni, tak jistě ví, že jsem minulý nejsraz strávil pod autem já, předtím tady byli jiní experti. Letos pod autem nikdo neležel, což byla chyba. Že pršelo. Čau. Tak kde mám já pohárek? Čau. Tam Baru s Brzlinovým. A vymysleli jsme teda montéra srazu a koukali jsme potají, kdo co dneska montil nebo nemontil. A shodli jsme se na to, že montéra srazu vyhraje opět Vašek, protože
Někteří jste si možná všimli, jak si krásně vymontéroval svůj deštník. Takže, jestli teda budete souhlasit, tak bych rád náš pohár montéra srazu, což je mimochodem tažní lano, to si bude hodit na ten deštník. Aby si to mohl zase zpátky naladit. Takže když ještě potlesk pro Vaška. Ale už nějaký podezřelý, že každý rok vence. Veno, ukaž nám, jak se to spravuje. Jo, to musíš. Kdo neví, jak vypadá monterský deštník, jo, tak Vena vám ho ukáže. Jo. Tenhle deštník normálně fungoval. Musíš ho otevřít, víš, aby to mělo ten efekt. A tady potom tím se tady schovával celý dopoledne, než pršelo. Takže nějak tak. A teď vás poprosím, můžeme ještě posedět. Uděláme ještě jednou grill, posedíme, dáme nějaký videa, nějaký prostě srandy. Večerníčky. Máme tady pro pár lidí takový večerníček, který možná budou nastavený, protože se s ním znají a jsou kamarádi, a to je jedno, prostě tak je. A samozřejmě pochopím, že nebude chtít jít domů. Počasí je hnusný, čekáme jsme samozřejmě větší účast, tam bylo asi bambilo lidí, ale prostě to počasí nám nepřeje, takže pochopím samozřejmě i lidi, kteří pojedou domů. Já za sebe a za takový ten spolek těch pořadatelů, co tady máme na starosti, tam děkuju, že jste přijeli. Budu se těšit buď na jaře s náma takový ty lísně, který si pozvem, a se zbytkem zase třeba případně na ten podzim, když to auto ještě budou mít a neprodají to a já nevím, braka něco. Takže za mě děkuju a doufám, že to ještě užijeme. Díky.